králi, není krásný náš maličký? Náš prvorozený, královno. Vemte ho do náručí, opatrně. Chytá mě za malík a drží. Takhle pevně budeš jednou, náš královský synku, držet žezlo. A na téhle čupřince ti bude sedět zlatá koruna, symbol síly a moci. Vždyť tahle hlavička by ještě korunu neunesla. Dnes ne, ale za pár let. Králi, dávejte přece pozor, ještě ho upustíte. Mrská se jako hádek. Nebude snadné ho spoutat? Už teď udatně bojuje. S povíjanem. Jak je sladký. Tomu sladký úsměv, želet obličej, že jak šel na svět, kolem hrozny zrály, je v našem kraji jeden dávný obyčej. Uctívat vůni révy příští králi. Teď před sluncem mhouří oči. Tak to ne, žádné spaní naše urozenosti. Dnes na tebe čeká veliká sláva a první cesta z královských bran. Mluvíte k němu, jako by rozuměl. Však porozumí, až mu dopřejeme poprvé se nadechnout muškátové vůně naší vinice. Je v našem kraji přece dávný obyčej uctívat vůni révy příští králi. Je v našem kraji přece dávný obyčej uctívat vůni révy příští králi. Zvolejte podané, štolby, podkoní a hlavně všechny vinaře. Jediný dnes nesmí chybět. Očekávám je před západem slunce na královské vinici. Vítám vás, moji podaní. Jsou zde všichni? Jen královský rádce chybí. Jak se mohl opozdit? On první má vzdát hold budoucímu králi. Odpusťte jasnosti. Neodkladná státní záležitost mě zdržela, abych mezi prvními přivítal následníka. Nebyl s náhodou zase na té své vinici? Přiznám se, že byl, abych přinesl nejkrásnější révový list jako dar jeho urozenosti. Je do něho vypsána princova budoucnost. Věštba je dávný zvyk v našem království. Podej mi ten list. Už se barví časným podzimem. Právě z jeho kresby poznáme osud následníka. Tak pověz, rádče, co je tam psáno? Pohleďte, ta čára uprostřed je čára princova života. A ta zleva, cesta srdce. Zprava pak cesta za sluncem. Ach. S tím? Viděli jste všichni? To jen motýl přeletěl mezi sluncem a révovým listem věštby. Motýl? Smrtihlav? Ale královno, smrtihlav přece létá až za noci a do západu slunce je daleko. Byl černý jako noční stín. Ovanul mě strach. Vždyť už je pryč, odletěl. Ale byl tu. Bylo by dobře na to nezapomenout, výsosti. Černý motýl v slunečním jasu. A možná i sám můj stín. Kdo ví? Mluvíš tajemně, rádče. Proč ses odmlčel? Ten černý stín. A v tuto chvíli znamená, co si... Zlověstného? Co mlčíš? Znáš přece dobré i zlé rady, kouzla. Znáš vykládat i věštby. Tak řekni, co znamenal ten motýlí stín. Pověry. Tuhle vzácnou chvíli si nedám nikým zmařit. Ustup, rádče. Tvé pohledy i slova jsou jako šťovík. A stejně kyselá je i ta tvoje vinice. A vy, podaní, se radujte. V království révy se narodil princ. Zvuk.
Chtěla jste mě zavolat, královno? Abys dopověděl, co snavinici jenom naznačil. Král jednal moudře. Není dobré, aby rodiče znali předem osud dítěte. Král řekl pověry. No dobrá, král teď není na blízku a já chci vědět, co znamená černý stín nad drévovým listem. Nemohu porušit příkaz panovníka. Ani za tenhle rubín? Za jediný rubín. Přidám ametyst a snad i diamant, řekneš-li pravdu. Diamant, královno, je stejně tvrdý jako pravda. Tak mluv už konečně. Černý motýl je nebezpečí. Je jako sama smrt. A když jeho stín přeletí révový list osudu... To pověz. Co pak nechápete, královno? Princovým nebezpečím je vinice. Co to říkáš? Vždyť vinice jsou největším bohatstvím království Révy a vinné hrozny plné životadárného slunce. Naši vinaři jsou přece známí po celém světě a ty před nimi prince varuješ? Já ne, to věštba. Co by se mu na vinici mohlo přihodit? Věštba je věštba. Slunce se opírá do jižních svahů dvojnásob. Nerozumím ti, rádče. Poprvé míří slunce svými paprsky přímo do srdce vinice. Podruhé je odráží říční hladina. Přemíra slunce. Přemíra slunce? Omámí hlavu, přivolá vidiny. Vytáhne révové úponky a ty se jako jedovatí hadi vinou až k srdci. Je ta věštba, královno. Dobře vám radím. Nepouštějte prince na vinici. Tam na něj číhá největší nebezpečí. Nebezpečí života. Můj ubohý chlapec. Nešťastný princ. To vy jste chtěla znát věštbu, královno. Král na má slova moc nedá. Tentokrát ho přemluvím, musí ti uvěřit a prince budeme chránit před sluncem. Slunce, sluníčko, svíť a hřej, stoupej po nebeské cestě. Vytáhni úponky mé révy, jen ať se k tobě vinou, jako by tě chtěli obejmout. Svíť a hřej. Ať sládne réva na královské vinici. A co ty najednou nezaspíváš, pěnkavko? Asi mě rozinko nerada vidí. Já tě tu taky nerada vidím. Vinice patří králi a já mu ji opatruji. Jdi si na svou vinici, rádče. Královskou nech na pokoji. Výlaz révový. A jakoby jiné révy než královské nebylo. Pojď se mnou. Moje vinice je rozlehlá. Budeš její paní. A já tvým pánem. Slyším i to, co nedopovíš. Velká vinice a celá kyselá. Stejně kyselá jako tvoje slova a tvoje rady. I ten tvůj stín. Snad by ses nebála motýlých křídel, rozinko. Černý motýl je můj sluha. A já jeho pán. Udělá, co poručím. Řekneš, odeženu ho. Jen si ho nech, ať se za tebou plouží. Za mnou chodívá slunce a to je mocnější. Moje vinice tolik potřebuje tvé slunce. Já vím, hrozný máš kyselé stejně jako ústa. Dám ti všechno, co budeš chtít. Vyplním každé tvé přání. Když se přestěhuješ na mou vinici. Ach, pořád mě lákáš a lákáš. Marně, už tolikrát jsem ti řekla, že královskou vinici neopustím. Ale proč? Čekám, že se jednou objeví. Neobjeví. Jak ty víš, koho vlastně čekám? Královský rádce ví všechno. Jdi odtud. Když ty půjdeš se mnou. Plašit stíny tvé vinice? Nepůjdu. Laskavé slunce mi říká, že tady je mé místo. Jen tady se dočkám i svého štěstí.
nebo v révovém keři. Ani stín po ní nezůstal. Princ a víla z révoví. K smíchu. Marně bude čekat na prince. Stejně marně jako princ na královskou korunu. I králům vládne čas nad světem, že zlo zdvih. Vyslal roky a jdou, jeden se s druhým slévá. Čas vládne i v těch nejšťastnějších královstvích, kde dozrává a znovu raší réma. Nechce se mi ani uvěřit. 15 let je to, co se s nám narodil. Takhle malinký jsi byl a vlásky jsi měl zlaté jako to slunce. Slunce. Venku je ho všude plno. A v mé komnatě necháváte věčně zatažené závěsy. Usměj se na mě. Co pak nemáš radost? Takových darů. Šachové figurky z pravého zlata, stříbrné přesky s drahokamy. Tolik jsem si přál koně, abych si mohl vyjet vzhůru do kopců a královskou vinici až tam, kde končí ve svahu. Nechtěj to, dítě. Král i já víme, co je pro tebe dobré. Já jsem princ v království Révy a vinice vídám jen z okna. Co pak se to sluší na budoucího vládce? Tady na zámku si v bezpečí. Můžeš si přát, co chceš. Jen slunci se musíš vyhýbat a vinicím, kde je ho nejvíc. Je mi už 15 a každá hradní brána je přede mnou na 3 západy. Jsem jako vězeň ve vlastním domově. Ale proč? Proč? Bojím se o tebe. Mám strach, aby se nevyplnila věštba. Ať si zatahují závěsy. Sluneční paprsek si stejně ke mně najde cestu. Je zvědavý, jako já. Všude být a nikde nechybět, viď? Ty se máš. Mě pořád jen drží v uzavřených komnatách. Co když půjdu za ním? Já vím, že nesmím. Ale on mě láká. Počkej přece, neutíkej mi. Kmitne a schová se. A už je u královské brány. Za bránou široká cesta vede až na vinici. Taková krása. No vida, sluneční paprsek si uteče a místo jednoho jich na mě pošle 1000. Jak to tu všechno voní. Muškátem, princi, pozor, po téhle vůni se rychle zatočí hlava. Kdo to mluví? Snad ne sluneční paprsky. Ty tě jen přivedli ke mně. Kdo jsi a kde jsi? Tady. I tady. Ty jsi krásná. Jak ti říkají? Rozinka. Víla z révoví. Ochutnej hrozen. Je muškátový. Ten voní. Tolik jsem se na tebe načekala, princi. O tom jsem vždycky sníval. Ale já nejsem tvůj sen. Jsem tvá víla. Víla tvé vinice. Máš v očích slunce a celá voníš po muškátu, až se mi hlava zatočila. Pojď. Přiložím ti ke spánku révový list. Jakže se to jmenuješ? Rozinka? Rozinka. To jméno zrovna slátne na jazyku. Jako láska. Jako láska? Kolikrát jsem ti už říkal, že si nepřejeme být rušeni u královské tabule. Je to naléhavé, můj král. A ke všemu se zase tváříš zakysle jako ščovík. Nemám to rád. A vůbec nech si své rady. Rádče. Tentokrát nehodlám radit, výsosti. Jde o prince. O prince? Mluv tedy. Překročil zákaz. Utekl? Tak... Co se vlastně stalo? Jak to, že jsi ho nehlídal? Už se vrátil, ale jak omámený. Odkud se vrátil? Ani si to netroufám vyslovit.
Snad nebyl na vinici? Zmizel mi mezi slunečními paprsky. Byl jsem v tu chvíli jako slepý. Jistě v tom bylo kouzlo. Kouzlo. A když se princ vracel, zdálo se, že ještě sní. Jako by ho víno opojilo. To tak ještě. Přiveďte prince. A všichni ven. Komorné, lokajové, i ty, rádče. A vy, madam, též opusťte hodovní síň? Ne, já zůstanu. Proč mě nenecháte snít? I ten tvrdý spánek tě obvinuje, všechno vím. A královský rádce si pospíšil. Proč si porušil zákaz, synku? Nesmyslný zákaz. Cože? My, že dáváme nesmyslné zákazy? Jen se na sebe podívej, vrátil ses jako vyměněný. Slunce mě provázelo celou cestu. Slunce? Potom tě provázely čáry a kouzla. Teď vím, že je to pravda. Jako bys už nebyl náš, jako bys nám nepatřil. Možná, že už ne. Vidíte? Slyšíte, králi? On blouzní. Kudy ses vracel? Nevím. A kdy ses vůbec vrátil? Nevím. Považte, královno, on neví, neví. Můj radce nelhal. Muškátová vůně je tvoje záhuba. Je moje štěstí. Víckrát už ani na krok. A něco na pamětnou. Vždyť je to ještě dítě. 25. A ani o jednu méně. Princi, to jsem já. Nechte mě, jděte všichni pryč. Přišla jsem tě politovat. Přišla jsem tě potěšit. Takhle mě potupit. Nenávidím celý dvůr. Tiše, nikdo o tom neví. Taková hamba, 25 rákoskou, všem být pro smích. Ne, to ne. To je přece naše královské tajemství. Jo, jo, jo. Všechno se zapomene. Teď pojď, odprosíš tatínka. Nikdy, dokud budu živ. On mi nechá vysázet 25 na... Pst. Pamatuj, že jsi následník. Když ono to tak bolí. Ale to spraví obklad z vinného octa, z estragonu. Ocet? Ani nápad. Tak zavolám kořenářku, ví si se vším rady. Kořenářku? Nikdy. To už by pak nebylo státní tajemství. Já jsem tak nešťastný. No, vyplač se, synku. To pomáhá. Následník nepláče. Ani neprosí. Co tedy budeme dělat? Nějak tu historii musíme zprovodit ze světa. Uteču. Oh, to snad ne. Utíkat od přepichu trůnu a radovánek. Ty pro mne skončili. Ale naopak začnou. Jedině tak umlčíme případné klevety. Stejně neodprosím. No tak dobře. Král je prchlivý, ale jeho zlost vždycky rychle vyšumí jako to šampaňské. Neodprošuj, ale ani neprovokuj. A hlavně, ať nemá rádce co donášet. Pána princi, slunce v nadhlavníku a on si tu usne v révovém keři. Ha, princi, slyšíš mě? No tak vstávej. Rozinko, ty moje vílo z muškátové vůně. Obejmi mě, tak jako posledně, abych na všechno zapomněl. Na co na všechno, princi? Také na to, že už nejsem princ. Na zámek se nevrátím. A co chceš dělat, když ne královat? Zůstanu tady. S tebou. Ty mě budeš ovívat, révové listy chladit, rozpálené čelo. Jenomže proto jsem na tebe tak dlouho nečekala. Proč myslíš, že jsem prosila slunce, aby mi tě přivedlo? Ty jsi pro mě poslala? Poslala. Ale ne proto, abys tady lelkoval a koukal do oblak. A proč tedy? Tahle královská vinice si zaslouží pravého vinaře, princi. Poctivého hospodáře. Sluneční úsměv a jedna jediná víla nestačí k tomu, aby hrozny těžkly a sládly. Co mám tedy dělat? Z jara révu stříhat, prořezávat, vědět, které uponky ponechat a hlavně okopávat. Hubit všechno, co révu oslabuje. Dávat úsměv zrajícím hroznům a ty sladké sklízet. Mluvíš tak líbezně, že se mi nic nezdá těžké. Naučím.
naučím tě porozumět révě. A teď mi poraď, můj rádče. Po celém království jsem dal rozhlásit, kdo mi přivede zpátky jediného syna, dostane, oč požádá. Přesto jakoby se nad ním zavřela země i voda. Co je mi platné, že vinice vzkvétá, když nebude komu bych ji odkázal, a s ní i celé království révy. Veličenstvo, následník se už nevrátí. Jak to víš? Došlo na má slova. Vzpomeňte, králi, když se narodil. Černý motýl nad jeho révovým listem. Věštba se naplnila. Tak tedy rač, co dělat? Ani královna už nedoufá. Možná bych věděl, ale moje rady veličenstvo už neposlouchá a také bych byl nerad, aby si je veličenstvo mylně vykládalo a nevzplálo hned královským hněvem. Mluv a bez okolků. Království révy potřebuje následníka. Stůj, co stůj. Ale moudrého, rozvážného, který dovede včas a dobře poradit. Jako ty. Myslím, že ti rozumím. I tak je možno vyložit si má slova. Ráčili ovšem jeho veličenstvo popřát milostivému sluhu. Ano, poslouchám. Ustanovte mne třeba prozatím správcem na královské vinici. Máš přece vlastní vinici. No, ale teprve jako správce ty vaší královské bych mohl prokázat své skutečné schopnosti. Pokvete-li vinice, může kvést jednou i celé království. A to je příliš vážné rozhodnutí. Co když se princ vrátí? Nevrátí se. Počkám rok a den. Čas vládne i v tom nejšťastnějším království. Jdou jeho dny a jdou jeden se s druhým zlévá. A kdo v nich našel smutek i radost, ten ví, proč usychá a znovu raší réva. První hrozny, Rozinko. Tvoje první hrozny, princi. Sám si je vypěstoval, sám sklízíš. V životě jsem ještě neměl takovou radost. Však to dalo lopoty. Kolikrát mě samou bolestí hořela záda víc než tenkrát po královském výprasku. A já myslela, že už si na něj dávno zapomněl. To ty jsi mě naučila zapomenout na bolest. I na přepych královských komnat. Tak ochutnej přece naše hrozny, ty moje vílo z révoví. Ne, já nechci. Proč jsi najednou smutná? Co je s tebou? Budeme se muset rozloučit. Co to povídáš? Tebe už nikdy neopustím. Velké nebezpečí se blíží ke královské vinici. A snad proto, že se slunce na chvíli schovalo za mrak. To není mrak, princi. Máš pravdu, jsou to motýly. Podívej, co jich je. I slunce zastínili. Ten největší není obyčejný motýl. Opravdu, takového jsem tu ještě neviděl. Je tak podobný smrtihlavu. Je horší než smrtihlav. Když on přilétá, je na blízku i tvůj největší nepřítel. Já nemám nepřátel. Máš. Jednoho a já ho znám. Je vždycky tam, kde létá černý motýl. Stejně černý jako jeho pán a jeho myšlenky. Uteč, princi. Opustit tě? Nikdy. Blíží se k nám smutek, loučení a pláč. Schovej se před ním. Před kým? Kdo je ten nepřítel? Tiše. Tolik jsem dokázal a teď, abych se schovával před nějakým motýlem. Vidím, že je sklizeno, Rozinko. Královská vinice už vydala plody, které patří mně. Uteč, uteč, můj milý. Neschovávej ho přede mnou. Jasnosti stále vás hledají a jen já vím po celý ten čas, kde jste se ukryl. Trháte si tu hrozny. Moje hrozny. Nech mne. Nevrátím se s tebou na zámek. To ani nechci.
Vždycky jste mi stál v cestě. Překážíte i teď. Jak se opovažuješ? Jsem ještě pořád následníkem trůnu, rádče. Pozor, princi! To není pouhý rádce, ovládá i zlé síly, proto ten temný mrak. Mým poslem je černý motýl, král mezi motýly. A od této chvíle budeš jeho poddaný. Ne, prosím, ne. Ach, princi, můj milý, kam jsi mi tu zmizel? Třepetavými křídly motýlu. Rozinko, hledej si ho mezi nimi. A ty jsi teď moje, protože já jsem pánem královské vinice. Už tě neprosím, budu jen poroučet. Mým pánem je slunce, ne kouzelník s podivným sluhou, který nevěští nikdy nic dobrého. Vzal si mi štěstí, vzal si mi radost i lásku, ale slunce mi vzít nemůžeš. Že ne? Lečte, mý poddaní, zastiňte svými křídly sluneční žár. Prosím tě, slunce, sviť a hřej. Víc, víc, spál ty černé stíny, zaženě do temných koutů. Jen toho jediného by láska mi chrání. To slunce pálí, čím dál víc. Je spravedlivé. Kam utíkáš, Rozinko? Ke slunci, ono jediné mě ochrání. Střes se před ním, rádče, ty i tvoji podaní. Jakoby plálo samo nebe a sežehlo vinici královskou i tu moji. Nikdo v kraji nepamatuje tak horký a suchý podzim. Slunce, odvěký přítel království Révy, jako by nás začalo nenávidět. Možná i trestat. Za co? Za to, že jste se zdráhal uvěřit věštbě. Teď jde o celé království. Nezáleží mi na něm. Záleželo mi jenom na našem princi. Třeba se ještě vrátí. Řekni, rádče, vždyť ty víš všecko. Výsosti, nevrátí se nikdy. Královna pláče a vinice usíchají jen proto, že nedržíte slovo. Já nedržím slovo, co se toho považuješ? Rok uplynul a já jsem pořád jen obyčejným správcem. Mám ještě den a ten skončí až zítra. Smím tedy doufat. Nemůžeš se dočkat? Dobrá, co se jde na pár hodinách? Ne, počkejte, můj králi. Řekl jste rok a den. Vzpomeňte, když se princ narodil, co všechno se stalo za jediný den. Ano, až zítra, rádče, uslyšíš moje rozhodnutí. Nevrátí-li se princ, staneš se ty následníkem trůnu v království Révy. Člověk neztrácí naději do poslední chvíle. Věřila jsem, že se vrátí. Má drahá, musíme ještě doufat. Ale vrátí-li se jednou, bude bez našich vinic, zámku, bude bez domova. Máme vůbec právo vzít mu domov? Domov ne. Tím je mu celá naše země. Ztratí jen moc a chloubu království. Vinici. Ta bude patřit rádci. Škoda, že nejde šťastná léta vrátit na jejich počátek. Kdybych byl o 20 let mladší, vybral bych si jiného rádce. Proč? On jediný nás varoval.
Ano, ale co si divného bylo v tom barování. A královat vedle něj, jako žít se stínem za zády. Ale dal jste mu slib a královský slib nelze zrušit. Slíbil jsem mu moc, ale ta není všechno. Máme přece ještě jeden druhého. Být tak tři. Vždyť jsme tři. Motýl nám vlétl do komnaty, jako by nás chtěl potěšit v naší samotě. Zlétá a vrací se, víří kolem nás, láká na cestu. Kam nás vedeš, bělásku? Ven z královských bran? Míří k vinici. Ano, nadešel čas se s ní rozloučit. Pojďme za ním. Ach, tady je krásně. Réva tu splývá se sluncem. A náš bělásek se ztratil mezi ostatními motýly. Usmíváte se. Po dlouhé době. Ani vás nepoznávám. To jenom slunce vyhlazuje vrásky. Jen se podívejte do jeho paprsků. Co se to v nich blízká? Jako bych zahlédla dívčí tvář. Kdo pak jsi? Spadla jsi z nebe? Nebo vyskočila ze slunečního paprsku? Jistě zmizí se sluncem, až zapadne. Ach, pomozte! Prosím, pomozte! Ten stín mě nesmí dostihnout! Stín? Černý motýl. Zase on, stejně jako tenkrát nad drévovým listem věždby, co přinesl rádce. Rádce! Voláte mě, králi? Ach, ano, držíte slovo. Konečně uslyším vaši odpověď. Uplynul rok a den. Den? Vždyť slunce ještě nezapadlo. Poslední slovo v království Révy řeklo vždycky slunce. A to dobře ví, že jsi nikdy nebyl opravdový rádce, proto se tvé vinici vyhýbalo. A za tu zradu pocítíš jeho sílu. Už se nemusíte ničeho obávat, královno. Černý motýl padá k zemi jako uschlý list. Pohleďte. Rozpadá se v dlani jako zlá věždba. A země pukla žárem. Kam se poděl královský rádce? Zmizel v její temné rozsedlině. Slunce zapadá a země se zavřela. Kdo jsi, že poroučíš slunci? Neporoučím mu. Je můj ochránce. A ty jsi dcera slunce. Jistě je šťastné, že má pro koho svítit a koho chránit. My jsme našeho syna neochránili. Moje slunce to udělalo za vás. Nerozumím. Stačí se ohlédnout, královno. Maminko. Je to on. Tatínku, odpusť, synku. Nechtěl jsem tě tenkrát vyhnat z domova, ale těch 25. Bylo právě proto, že jsem tě měl rád. Teď už to vím. On nám snad i zmoudřel, královno. Spíš uzrál. Naše vinice mi dala nejen moudrost, ale i nevěstu. Rozinka, tvoje nevěsta? A proč ne? Je spanilá jako slunce a chytrá. Bude dobrá královna. Já a královna jsem Víla. Nemůžu být najednou Víla i královna. Musíš se rozhodnout, Rozinko. Co chceš ze všeho nejvíc? Tebe, můj milý. Ty moje královno z Révoví. No, vida. Dobře se rozhodla. Vinice nepotřebuje Vílu, když má dobrého vinaře. Už nejsem Víla, co věčně mladá žila si.
světě po mém krásném bezčasí. Budu tam ale vedle svého prince. Hned volám všechny podané. Štolby, podkoní, komorné, lokaje a dvorní švadleny. Ale především všechny kuchtíky a kuchaře. Ať se celé království Rey raduje s námi!